spokojený s dnešním vystoupením svých svěřenců? Tak já si myslím, že jsme opět předvedli dobrý výkon jako včera. Zkrátka, asi se z Plzní nedá hrát několik zápasů, že by nám nedali gól. Já si myslím, že ten zápas byl vyrovnaný. Ty zápasy budou všechny takový na hraně a tam pak záleží jenom, když se pískne faul a když se nepískne faul a tohle z toho. Já nechci říkat, rozhodčí to pískne na obě dvě strany stejně. Ta série bude taková, to jsme viděli už včera. Plzeň má na to hráče, používá je, my jsme na to připraveni, to je v pořádku všechno. Nám málo jsme měli šance z přesilovek, jo, měli jsme dost přesilovek, měli jsme málo šancí z nich a přiklonilo se to na stranu Plzně. Co k tomu říct, no, tak ta série taková asi bude, no. Všechny branky padly v podstatě z přesilových her, znamená to, že to bude hodně i o disciplíně, tohle dnes nebudete vytýkat? Tak určitě to bude o disciplíně, my hráče nabáráme, samozřejmě. Ale pak stejně nějaký situace si rozhodčí vyberou a asi se to nebude hrát bez faulu nebo bez vyloučení, takhle bych chtěl říct. No, to záleží na tom, jak to bude dál. No. Ale já si myslím, že ty hokeje jsou velmi kvalitní a uvidíme, jak to dopadne. Dost samozřejmě stoupá nervozita, i dnes se to ukázalo, bylo tam několik takových třenic, zbytek. Myslíte si, že bude potřeba z vaší strany svým příznivcům zdůrazňovat, že do tohohle nechodí? Já jsem vás neslyšel, ještě jednou. Že dost stoupá nervozita, i tady to trochu slyšíme. Musíte zdůrazňovat svým svěřencům, aby do toho nechodili? Tak určitě, ale zase nemůžeme, když vidíme od začátku včerejšího zápasu a to, že jezdí hráči do našeho brankáře, tak ty beci mají za úkol je tam nepustit, to je normální, za kteroukoliv cenu. No a to pak záleží na rozhodčích jenom, jak se k tomu postaví, že jo, to je normální. Děkuju. Jo, naschle.